Chtěl bych v tomto na úvod říci, že podle evropského nařízení, i když se jedná o zájezd cestovní kanceláří, tak má vždy odpovědnost za řešení zpoždění a kompenzací letecká společnost, nikoli v cestovní kancelář, a to i v případě leteckých zájezdů v cestovní kanceláří. Je přesně odstupňován, na co má klient nárok. Podle vzdálenosti letu, to znamená, pakliže se jedná o let do 1500 km, pakliže se jedná o let od 1500 do 3,5 km a pakliže se jedná o let přes 3,5 km dále, tak je to přesně stanoveno od 3 hodin výše postupně, má klient od 3 hodin zpoždění více má klient nárok na úvod na přiměřené občerstvení, dále na dvě textové zprávy, či dvě faxové zprávy, nebo či dvě e-mailové zprávy na účet letecké společnosti kamkoliv, aby mohlo cestující informovat například své blízké, že se zpožďuje. V případě, že je nutné přenocování, tak letecká společnost musí uhradit klientům jak ubytování, tak přiměřenou stravu, tak také transfer do ubytovacího zařízení z letiště a druhý den ráno zase z ubytovacího zařízení na letiště. V případě, že let není už pouze zpožděn, ale dokonce došlo ke zrušení letu, tak je navíc k tomuto ještě nárok na přímé odškodnění klienta, které se podle vzdálenosti letu, tak jak jsem je jmenoval, pohybuje od 250 euro výše až do 600 euro na osobu v případě vzdálenosti letu od 3,5 tisíce kilometrů více.